Kapitola 0 až 15a, strana 12, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečtí, prohlížej cvičení číslo 1 a vyber správnou možnost. Tak jdeme číst. Míla kupuje korunu a čepičku za 13 korun. Je to pravda nebo to není pravda? Jdeme se podívat do prvního cvičení. Jestli míla opravdu kupuje korunu a čepičku. Ano, toto pravda je, takže s tímto problém není. Takže kupuje korunu a čepičku. Jsou za 13 korun, to zjistím v obchodě. Koruna je za 10, čepička za 3. Takže když jsme to sečetli, 10 plus 3 bylo 13, takže Míla opravdu za korunu a za čepičku zaplatil 13 korun. Čili zaškrtávám, ano, tato věta je pravdivá. Druhá věta. Kamil má po nákupu Kašpárkovské čepice 10 korun. Tak nejdřív se jdu podívat na Kamila. Kamil. 15 korun, to je informace, kterou nepotřebuji, že to kupuje Milanovi, to taky nepotřebuji, ale je pravda, že kupuje Kašpárkovskou čepici, tak to je v pořádku. A jestli po nákupu má 10 korun, aha, tak já to potřebuji vědět, že má 15 korun. Aha, dobře, takže on měl 15 korun, Kamil. A kupoval kašpárkovskou čepici, ta je tady. Takže 15 a za čepici dal 5, tak to je 10 korun. Takže opět je pravda, že mu po nákupu zůstalo 10 korun. Tak, je důležité vyhledávat informace a správně je používat.